Vítejte u Aby bylo jasno. Vrátí se časy hojnosti nebo nás čeká chudoba? Má stanout v čele České národní banky spolupracovník globální bankovně investiční společnosti? Má Miroslav Kalousek šanci stát se českým prezidentem? A bude na nových eurobankovkách Angela Merklová v obětí s ledním medvědem, jak navrhují občané? To jsou témata následujícího rozhovoru. Ve studiu je se mnou ekonomický odborník a znalec politického zákulisí, bývalý ministr financí a předseda poslaneckého klubu ODS, Vlastimil Tlustý. Dobrý den. Dobrý den, milá paní Jano. Dobrý den. Vy jste, pane ministře, před rokem označil astronomický dluh za zlý čin, který podle vás poškodí naprosto zásadním způsobem občany této země ve čtyřech oblastech. V růstu cen, v znehodnocení úspor, platbami úroků, které pohltí investice a hlavně oslabením motivace k poctivé práci, protože stát se stal příkladem nezodpovědnosti. Který z těchto faktorů je podle vás v tuto chvíli nejničivější? Všechny jsou ničivé, ale nejzřetelnější, já bych se dovolil to přeformulovat, přece nejzřetelnější z toho, co jsem tehdy vyjmenoval, je růst cen neboli inflace, to už vidí každý a dokonce to čím dál víc sílí, to znamená, teď jsme ve fázi, kdy lidem dochází, co bylo tehdy zase to, já jsem používal příměr, předchozí vláda zasela bodlák a bude sklízen, tak ta sklizeň je v tuto chvíli nejzřetelnější u toho růstu cen a to všechno ostatní ovšem logicky bude následuje a bude následovat. Vy jste také upozorňoval už dlouho před touto dobou, že časy hojnosti brzy skončí, ta vaše prognóza se beze zbytku naplnila. Kdo podle vás nese politickou i ekonomickou zodpovědnost za růst cen a za ty všechny neblahé ekonomické věci, které nyní zažíváme? Tak v politice se všechno zjednodušuje. Ale vy jste znali zákulisí, tak pojďme to rozebrat malinko obšírněji. Tak kdyby to byla podrobná, seriózní analýza, bylo by těch konstatování víc. Ale já zmíním jenom toho rozhodujícího. Tím rozhodujícím je Andrej Babiš a jeho vláda. Ta zasela tu nezodpovědnost, oni jsou ty rozhodující, kdo to všechno způsobili, oni jsou ty, co sili ten bodlák, oni se prostě rozhodli pro, nazvu to, divná řešení koronavirové krize. Já se odvážím říct, že z těch 2 bilionů dluhu, který na tom udělali, nebo přibližně 2 bilionů dluhu, tak čtvrtina je odůvodněná vlastní virózou, vlastním zdravotním problémem. Ten zbytek to byla z části politika, snaha nakoupit určité voliče do voleb. Oni z těch 100 miliard si prostě kupovali podporu, nakonec jim to nestačilo, to je jiná věc. A pak druhý faktor, ten je také, myslím, už dneska veřejnosti zjevný. Když se podíváte na všechna ta opatření kolem koronaviru, tak vám musí vadit ta nelogičnost, že to nelze vysvětlit, to, co se děje tím vlastním vědem. No ale ono to má jiné úplně jednoduché vysvětlení. Prostě na světě jsou lidé, kteří se na tom chtějí, řeknu lidově, napakovat. Tomu je to podřízeno, je to prostě podřízeno ekonomickým zájmům, jak té těžké situace využívají určité skupiny lidí k velkému zbohatnutí. Já přeci jen využiji toho, že jste byl ministrem financí a že tuto oblast bezesporu velmi dobře znáte. Víte, když se podíváme na tu finanční situaci, tak tu samozřejmě ovlivňovala Babišova vláda, ale máme zde také Národní rozpočtovou radu vlády. Máme zde také opoziční strany, které například hlasovaly pro první prohloubení schodku o 200 miliard. A máme tady Českou národní banku, která donekonečna hovořila o tom, že se občané nemají obávat inflace a prognozovala inflaci nesmírně nízkou. Nehrají také tyto faktory určitou roli v té současné situaci? Tak vy jste teď úplně perfektně vyjmenovala ty další faktory. Všechny jsou pravdivé. Ano, samozřejmě celá česká politická scéna je bídná. Nenašli se lidé, kteří by vysvětlili před volbami, že to hlavní, o co půjde, jsou úplně jiné věci, než ty, podle kterých se voliči rozhodovali. Já musím říct, jsem zděšen z toho, že vlastně ta dominantní témata, která dneska každý vidí, to znamená inflace, ceny energií, obrovský dluh a tak dále, že o tom vlastně ty volby vůbec nebyly. Že volič se nerozhodoval podle toho, jak která politická strana nabízela vyřešit tyhle ty dominantní problémy. Takže ano, bída české politiky je spoluviník, tištění peněz, operace České národní banky jsou nepochybně další viník, chování Bruselu je další viník, je jich víc, ale já jsem záměrně říkal, že to zjednoduším, ten
ten většinový viník je česká vláda v čele s Andrejem Babišem. Česká republika nicméně nyní má novou vládu. Po 8 letech se do vlády vrátila Občanská demokratická strana. Ministrem financí je nyní pan Stanjura. Dlouhodobě se hovořilo ale o panu Skopečkovi. Co si myslíte o novém ministru financí? Je to podle vás správná volba? Tak já musím říct, že ho téměř neznám. Já jsem z politiky odcházel v době, kdy on se teprve prosazoval. Lépe znám pana Skopečka, protože ten je dlouhodobě aktivní ve sféře financí. A také spolupracoval s Václavem Klausem. Ano, a já řeknu, a myslím, že je to vidět i v různých televizních diskuzích, že si toho musel už každý všimnout. Kvalifikovanější odborník na české finance je nepochybně pan Skopeček. To je evidentní. Proč za této situace on nestal ministrem financí, nad tím kroutím nechápavě hlavou, ale prostě je to tak. A pokud směřujete k tomu, co ta česká vláda zatím, protože ve funkci krátkou dobu udělala, já možná použiju divný příměr, který bude leckoho šokovat. Mně ta česká vláda připomíná rychlou zdravotnickou pomoc, která přijela k těžké dopravní nehodě, kde leží vážně zranění, z nichž některých stříká krev a jiní mají zjevně zranění ohrožující život. A ti lékaři říkají, tady začneme tou odřeněnou na koleni. Můžete toto přetavit do nějakého záměru z vládního prohlášení nebo do něčeho konkrétního, čeho jsme nyní svědky? Třeba, já nevím, do snahy o něco snížit státní dluh nebo do něčeho podobného? Třeba, no ty výhrady, tak já se odpoutám od toho příměru. Ty výhrady jsou zjevné a jsou dvě ty výhrady. Tak za prvé, jestli vláda správně konstatuje, že společnost ničí velká inflace, a pokud správně vidí, že na tom růstu cen se z velké části podílelo tištění peněz kvůli zadlužování státu, to je ta zjevná logická linka, tak chce-li proti tomu opravdu něco udělat, tak ty zásahy do rozpočtu musí být přiměřené. Jestli ta vláda vidí, že minulá vláda jí připravila rozpočet s 380 miliardami dluhu, tak aby to zastavila, tu další inflaci, tak z těch 380 miliard musí škrtnout většinu. Já teď nebudu říkat, jestli spíš má deficit být 40 nebo 80, ale prostě vláda musí hledat opatření, kterými se zbaví nejméně 300 miliard v tom rozpočtu. To se neděje. Místo toho probíhá svatá válka, jestli se ubere těm nebo o něm, což jsou opatření, která podle mého odhadu jsou v řádu jednotlivých miliard. 1, 2, 3. No jo, ale když hledáte 300, tak vytvářet v koalici velký spor o 1 nebo 3, to je úplný nesmysl. To je prostě nepřiměřené, proto ten příměr s tou bolavou nohou. To jsou opatření zcela nepřiměřená, která tu situaci neřeší. Ještě řeknu druhý příklad. Pokud vláda říká, že řešení dramatického růstu cen vidí ve strategii dostavby atomových elektráren, tak já k tomu říkám, to je výborný, akorát to mělo přijít před 10 lety. Pane ministře, vy jste popsal současný stav jako skrumáž nebo dopravní nehodu, kde leží zranění lidé, z některých příští krev. Ale já se vrátím zpátky. Vy jste kdysi jako ministr financí vydal v tisku inzerát informace pro občany České republiky o stavu veřejných financí. Kdybyste měl takový inzerát vydat nyní, co by v něm bylo? No, že každý už dluží, myslím, že 250 tisíc. Já při různých diskuzích vidím, kolik lidí se snaží samo sobě namluvit, že se jich to netýká. Že to je nějaký číslo, kdo ví, jak to je, kdo kdy to komu bude splácet. Lidi si to nechtějí připustit, ale právě to, co se děje teď, jim ukazuje, že před tím hlavu do písku nestrčíte. Že ten obrovský státní dluh, tištění peněz, zvyšování cen, dramatický růst cen energií, to všechno nakonec na ty lidi dopadne. Jediný problém je, že v tom je zpoždění, a druhý problém je v tom, že mezi naší veřejností už je málo těch, kteří tuší, že ten, kdo zase je bodlák, tak ho taky sklidí. To je ten hlavní problém, ale jinak to, že ty důsledky toho strašného zadlužení přijdou, to je hotová věc. My snad poprvé v historii máme vládu složenou z 5 koaličních stran. Tato vláda vytvořila 3 nové ministerské posty, spoustu úředníků na úřadu vlády, spoustu nových náměstkovských postů. Myslíte si, že bude stejně dobře, jako umí vytvářet úřednická místa, také fungovat?
No já ještě řeknu tu druhou strašnou věc, která se týká této vlády. Ona na jedné straně mluví o tom, že lidi a jejich úspory a ceny zachrání úsporami ve státním rozpočtu. Dělá to úplně špatně, dělá to přes to hledání těch miliard, ale ona ještě ke všemu slibuje věci, které všechny znamenají další výdaje státního rozpočtu. Když jsem slyšel pana premiéra, rovnou řeknu, aby to nevypadalo, že jim nepřeji úspěch. Jo? Já bych byl hrozně rád kvůli sobě a kvůli občanům, kdyby se jim dařilo, kdyby ten zasetý bodlák aspoň z části dokázali vyřešit, ale když jsem slyšel, jak chtějí řešit růst cen energií, že zvýší příspěvek na bydlení, že budou vyplácet dotčeným nějaké kompenzace, neuvedli žádné parametry, takže se to těžko odhaduje, ale to jsou přinejmenším další desítky miliard výdajů. To znamená, k těm výchozím 380 si můžete 20, 40, 50 v takovémhle projektu přičíst. To znamená konkrétní kroky, to, co ta vláda říká ve programovém prohlášení, to jsou všechno další výdaje. To znamená naděje na to, že by z těch 380 se stalo těch 80, dejme tomu, ta je úplně mizivá, protože já spíš vidím tendenci, aby to bylo 450, 420. Ta vláda postupuje úplně opačně, než by měla postupovat. Víte, vy jste jako ministr financí měl určitě k dispozici řadu dat. Já předpokládám, že jak ministři financí, tak ostatní ministři členové vlády mají k dispozici spoustu údajů, které mohou sledovat v podstatě na denní bázi. Jaké máte vysvětlení pro to, že vznikne takovéto vládní prohlášení? Protože ti lidé přeci musí s těmi daty pracovat. Na úřadech jsou týmy, které jsou schopny naznačit, jakým směrem se ten finanční pohyb povede teďkon? Já jsem si povídal s jedním bývalým kolegou, neb jsem býval členem ODS a snažili jsme se tuhletu situaci spolu analyzovat. A když jsem mu říkal svoje hypotézy, jak to asi je, tak on říkal, vy vycházíte z mylného předpokladu. To není žádná koalice. Takže jak to je? Takže ne, že špatně funguje, ale to fakticky nefunkční koalice. Já si myslím, že oni tam nejsou schopni se na ničem konkrétním domluvit. Prostě představte si, že u stolu sedí 5 nebo 10 zástupců 5 politických stran a že teď tam přijde ten ministr financí a má těch 5, 10, 15 nápadů, kde těch 300 miliard vzít. A tam je jenom otázka, který z nich tam zakýve hlavou a řekne, to nejde. To je pro nás nepřijatelné, naši, a teď si můžete domyslet, venkovští voliči, měští voliči, tihle, tamti. Oni na tom nejsou schopni se shodnout a já uvedu příklady. Já bych třeba čekal, že když jeden současný prezident republiky a jeden bývalý prezident republiky jim dají nápady, co by se dneska dalo dělat, který míří na ty stovky miliard. Můžete si o těch nápadech myslet, že jsou to špatný nápady. Ale když máte někoho, kdo vám dává špatný nápady, chce to přijít a mít dobrý nápady. Tak co ty prezidenti vymysleli? Tak pan prezident Zeman řekl, že stovky miliard se ukrývají v daňových výjimkách, kterých je několik set, že stačí v zákonu o dani z příjmu škrtnout všechny nebo většinu a že najednou se ve státním rozpočtu zrodí 100, 150, 200 miliard. 380. Já k tomu ale rovnou dodám, to je vlastně zvýšení daňového zatížení, protože škrtnete-li výjimky, tak zdaňujete peníze, které předtím nebyly zdaňovány. Tak já bych panu prezidentovi Zemanovi, kdybych byl ministr financí, říkal, to je správný nápad, akorát k tomu snížíme sazbu. Nepotřebujeme celých 380 miliard, na jednu stranu budeme zdaňovat to, co jsme nezdaňovali, na druhou stranu přijdeme s nižší sazbou, aby jsme odlehčili lidem v téhle těžké situaci. Jak když dovolíte, já vás tady... Diskuze žádná. Já vás tady malinko přeruším. Zrovna u těch daňových výjimek je tady velmi zajímavá situace, kdy ve vládním prohlášení je, že zváží možnosti a prozkoumají možnosti daňových výjimek a verbálně premiér Fiala veřejně říká, že výjimky nejsou možné. Tak jak to čtete? Jako strach. Pan prezident Zeman, když tohle ten nápad veřejně prezentoval, a mimochodem to je neuvěřitelně odvážný nápad od sociálního demokrata Miloše Zemana, protože odstranění daňových výjimek je vlastně zmírnění daňové progrese, je to vlastně větší zdanění všech, relativně vlastně těch s nižšími příjmy, tam se to projeví více, takže že to říká zrovna Miloš Zeman, to je pro mě šokující. Nicméně říká to a já bych čekal, že ta vláda řekne, tak tady nám prezident něco navrhnul,
My si sice o to myslíme, že u těchto to nejde, ale v zásadě je to dobrý krok, no tak jich nezrušíme 100%, jenom 90%. Vy tady u stolu každý řekněte dvě, který chcete zachovat. Jo, zbyde jich 10 a ty zbylí zrušíme. A pan prezident Klaus jim řekl taky skvělý nápad a skvělé řešení. Řekl jim, chcete-li ušetřit výdaje státního rozpočtu, nezbývá nic jiného, než plošně zredukovat výdaje. Prostě všechny položky státního rozpočtu se snižují o 10-12%, najednou jsou opět k dispozici stovky miliard. A pro všechny v téhle společnosti je jednoduchá zpráva. Jsme v krizové situaci, musíme něco dělat, nemáme čas, nedokážeme vyškrtat jednotlivé řádky, všichni ušetříte 10%. Jdeme na to a opět bych čekal, vláda zasedne a řekne, pane ex-prezidente, to je tak blbý nápad, my to radši uděláme takhle, ale oni k tomu neřeknou nic a hlavně s ničím přiměřeným nepřijdou. Já jsem také slíbila našim divákům, že se zeptám i na některé jiné věci, takže nyní k České národní bance. Hovoří se o tom, že by jejím guvernérem mohl být Vladimír Dlouhý, který byl nebo možná ještě je poradcem investiční banky Goldman Sachs. Je to podle vás nějaký problém, nějaké riziko pro českou ekonomiku, kdyby člověk z této mezinárodní, globální finanční korporace stanul v čele České národní banky? Tak já ex-ministra Vladimíra Dlouhého znám z roku 1990, takže už 32 let je to nepochybně kvalifikovaný ekonom, o tom není nejmenších pochyb. Já, kdybych se měl vyjádřit takovéto jeho nominaci, tak bych řekl, ať nám řekne, jestli nám zavede euro, nebo nám ho nezavede. A podle toho bych odpověděl. Pokud bych řekl, že nám ho chce zavést, tak bych řekl, to je naprosto nevhodný kandidát. A pokud bych řekl, je mi jasné, že česká ekonomika potřebuje českou korunu a já budu bojovat za to, aby jsme si ji uchovali, tak bych řekl, tak je to dobrý kandidát. Já bych navázala na to euro, které jste zmínil. Evropské bankovky, které jsou v tomto roce na světě 20 let ve své papírové podobě, tak jsou známé svým nevýrazným designem, obvykle kritizovali, že jsou na nich mosty, okna. Ovšem, Evropská centrální banka chce udělat jejich redesign. Guvernérka Evropské centrální banky Lagardová se při té příležitosti nechala slyšet, cituji, že eurobankovky tu zůstanou. Jsou hmatatelným a viditelným symbolem toho, že v Evropě stojíme při sobě, zejména v době krize a stále je po nich silná poptávka. Souhlasíte s ní nyní v lednu 2022? Tak mně tohle všechno, co citujete, připadá jako úplně nepodstatné. Mně za komentáře hodné připadá to, že i evropská měna rychle ztrácí hodnotu, že myslím, že jste ten pojem použila. Myslím, že se tomu říká kvantitativní monetární expanze. Jo? To je přece náramný pojem. Jo? Myslíte to je tištění eurových bankovek, ty si tomu dobře rozumím. Ano, snad už většina veřejnosti začíná tušit, že za touhletou mysliveckou latinou se skrývá velice, velice zavrženíhodná věc, a to je tištění bankovek, kdy měna je znehodnocována, ceny rostou, prostě to je ten důvod inflace. Já vím, že k tomu je jednoduchý argument, no tak dělá to Amerika, dělá to Brusel, tak dělá to Praha, no tak to děláme taky. Když se zblázní celý svět, my se zblázníme s ním, jo, ale tak to přece není. My se nemusíme zbláznit s celým světem, jsou země, které si hledají svoji vlastní cestu. Abych byl konkrétní, já myslím, že na chování vlád Maďarska a Polska je vidět, že polský a maďarský zájem je na prvním místě a to všechno ostatní je na druhém, tak se má chovat každá vláda a jestli blbnou v Bruselu, my bychom s nimi blbnout podle mě neměli. Já ještě využiji vašich zkušeností. Vy jste v roce 2003 jako předseda poslaneckého klubu ODS, jste se podílel na zvolení Václava Klause prezidentem. Je před námi další prezidentská volba. Spekuluje se o řadě možných kandidátů a zaznívá také jméno vašeho někdejšího politického rivala a nástupce ve funkci Miroslava Kalouska. Má podle vás šanci uspět v přímé volbě? Tak má dva faktory, jeden pozitivní a jeden negativní.
Viděl jsem průzkumy, které jeho potenciál limitují 10%. V tuto chvíli při 10% výsledku v prvním kole se do druhého nedostane. A teď bych měl uvést ty faktory. On pozitivní faktor má ten, že je nepochybně v tuto chvíli bojovník číslo jedna proti Babišovi, a protože současná pořád ještě politická scéna v České republice je s Babišem a proti Babišovi, což považuji za tragický omyl, že to takhle je, ale prostě je to tak, nemá význam proti tomu protestovat. Takže on je tou jedničkou v boji s Babišem, to je ten jeho obrovský klad. Jeho obrovský zápor je, že on je poměrně známá persona s dlouhou historií, s řadou snadno napadnutelných přešlapů v jeho historii. Například to, že se pokoušel sestavit vládu s komunisty kdysi dávno, tak to je taková zjevná chybička v jeho kariéře. Jinými slovy, proti němu bude snadné bojovat jeho vlastními, nazvu to, zásluhami. A odhadnout, jak by dopadl, tak představme si, jak by mohl dopadnout třeba druhé kolo prezidentských voleb, kdyby se v něm zrovna utkali tihle dva, to znamená Babiš s Kalouskem. Ano, a jak by to mohlo dopadnout? No, to bych byl moc zvědavý. To opravdu, protože to by bylo, jedni by říkali jenom toho ne, a ty druzí by říkali toho taky ne. A jak by to potom dopadlo u těch uren, to bych neodvažoval se vsadit. Tak si počkáme na rok 2023. Já vám děkuji, že jste přišel. Já vám děkuji za pozvání.